Viděli jste, že film Frozen neboli Ledové království vznikal přes 70 let? Proč to tak dlouho trvalo a odkud pramení inspirace na tenhle extrémně populární animák? Tohle a ještě mnohem víc se dozvíte v dnešním videu. Ahoj, já jsem Luke a dneska se podíváme na 20 faktů o Ledovém království. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Frozen je naprosto boží pohádka, ale věděli jste, že všechno mohlo být úplně jinak? V původních plánech měla Elsa být záporná postava a dokonce měla mít i úplně jinou vizáž. A tahle zlá ledová královna měla mít modrou kůži a černé vlasy. Ale naštěstí se to Disney rozložilo v hlavě a přepsali Elzu na postavu, která funguje jako velká sestra. A díky tomu se s Annou můžou na konci filmu usmířit a všechno dobře dopadne. No a když jsme u sester, tak je dost zajímavé, že původně Elsa a Anna neměly být sestry. A jak už jsem zmínil, Elsa měla být zlá královna a Anna měla být venkovská dívka. I příběh měl být úplně jiný, protože by se netočil kolem sourozenecké lásky. Co jsem našel na internetu, tak se mělo jednat o nešťastnou lásku a Anna měla dojít za zlou královnou, jakože za Elzou, aby jí zmrazila zlomené srdce. Akorát teda přesně nevím, jak si to mám jako vyložit, jsem z toho trochu zmatený, protože nevím, jestli to je zlomené srdce, tak ho tím lidem jakože opraví, nebo se rozhodla ukončit svůj příběh, anebo ledové srdce ve smyslu, že už nikdy se nezamiluje, už nikdy neucítí lásku, takže tím pádem už se, chápete, prostě bude v pohodě a nikdy se už nezamiluje. Film Frozen se inspiroval u slavného dánského autora Hanse Christiana Andersena, a to konkrétně pohádkou Sněžná královna. Sněžná královna je taky příběh o lásce a přátelství a vypráví o zrcadle, které vytvořili démoni, ale potom se rozbilo. Ale kousek skla se dostal do srdce malého chlapce jménem Kai, který taky přijde o zrak. Sněhová královna Kai odnese do svého paláce na dalekém severu a jeho potom zachrání jeho kamarádka Gerda. Nakonec všechno dobře dopadne a vrátí se mu jak srdce, tak i zrak. Možná vám jméno Hans Christian Andersen něco připomíná. Jeho jméno inspirovalo hned několik postav, a to postavu Hanze, ze kterého se později vyklube záporák filmu, anebo taky třeba Kristofa, Anu, anebo Svena. A taky je to autor další předlohy, kterou Disney už v minulosti adaptoval do svého animáku, a není to nikdo jiný než malá mořská víla Ariel. Jsem si jako malý myslel, že prášek Ariel a Ariel z jako malá mořská víla má něco společného. Má to mi to stejný jméno, no. Některé věci je poměrně složité naanimovat tak, aby vypadaly dobře. Tvůrci nechtěli nechat nic náhodě a konzultovali animaci sněhu s experty na sníh. Co jste ale možná nevěděli, je to, že každá jedna vločka, kterou ve filmu vidíme, by měla být unikátní. Naanimovat tolik vloček by bylo ale extrémně pracné, tak byl vyvinut speciální software, takový program, který se o generování vloček postaral. Takže vlastně jako v realitě je i ve filmu Frozen každá vločka úplně unikátní. Mega cool. Vytvořit pohádku Frozen trvalo přes 70 let. Je to tak. Tenhle projekt opakovaně umíral a stával z mrtvých celých 70 let. Walt Disney chtěl tenhle film vytvořit již ve 30. letech minulého století, ale příběh se jim zdál být podivný a než ho dopilovali, tak byl film odložen. V 90. letech se projekt Ledové království dal opět do pohybu, ale projekt byl smeten ze stolu. To stejné se opakovalo i v roce 2000. Až v roce 2008 se projekt konečně podařilo odstartovat a dostal se do dnešní podoby. A nebo to bylo úplně jinak a Ledové království bylo vytvořeno z důvodu, aby zakrylo temné tajemství Disneyho? Více o téhle teorii se dozvíte ve videu tady. Ledové království se stalo extrémně populární a Disney, které své pohádky překládá do několika jazyků, přeložilo Ledové království do neskutečných 41 jazyků. Pokud trochu pohledáte na internetu, tak narazíte i na cover písničky Najednou v klingonštině. Klingonština je takový fiktivní jazyk ze seriálu a filmu Star Trek, ale můžete ho taky znát z Teorie velkého třesku, kde se o něm často mluví. A hádám, že všichni kluci klingonsky umí. Chtěli byste fakty o Teorii velkého třesku? Dejte mi vědět v komentářích, abych si to moc rád natočil. Když už jsem zmiňoval, že Ledové království bylo v přípravě 70 let, tak písnička Let It Go, v češtině Najednou, byla napsána za jeden den po procházce v parku. Manželé Lopezovi se po rozhovoru s režisérkou Jennifer Lee snažili vžít do postavy Elzy. Poté, co dorazili domů, tak tu píseň napsali a stala se hlavní písničkou téhle pohádky. V roce 2014 se stala 9. nejprodávanějším songem v Americe a prodalo se přes 3,5 milionu kopií. Aby toho nebylo málo, tak po tolika letech hibernaci se projekt dal tak rychle do pohybu, že najednou nebyl dostatek času ho v klidu dokončit. Poté, co byl dodělán scénář, měli animátoři pouhých 12 měsíců na vytvoření kompletního filmu. A to ještě museli počítat s tím, že se scénář může v průběhu animování kdykoliv změnit.
Pro představu, animák Na vlásku byl v produkci dlouhých 6 let. Když už se bavíme o Na vlásku, tak si fanoušci pravděpodobně mysleli, že Disney už nemůže jít víc do hloubky při tvorbě vlasů. To byl ale omyl a Disney se překonalo. Zatímco Locika z Na vlásku měla už tak úctyhodný počet vlasů, což bylo okolo 100 000, tak Elsa překonala i tuhle postavu, která je vyloženě založená na vlasech. Elsa jich má totiž asi 4x víc, takže kolem 400 000. Ledové království je první celovečerní animovaný film společnosti Disney, který režírovala žena. Jennifer Lee, spolurežisérka filmu, chtěla natočit film o ženském přátelství a sesterství, místo aby sestry nebo ty princezny stavila v boji proti sobě o to, která získá prince, jak se to často děje v jiných pohádkách. Jennifer Lee režírovala také film Frozen 2, nebo Ledové království 2, a pracovala i na dalších Disneyovkách, jako je třeba Zootropolis, nebo Vajana a Raya a Drak. Podobně jako tvůrci animáku Městečko záhad, na fakty se můžete podívat tady, se tvůrci vydali na výlet. Zasněžený vzhled Arendelle a pestrobarevné kostýmy vychází ze skandinávské kultury. Šaty Anny a Elzy jsou inspirovány tradičním norským oděvem, zatímco Kristofův vzhled vychází ze stylu sámů, kteří žijí na dalekém severu a chovají soby, proto má asi taky Svena. Arendelle je fiktivní země, ale její zasněžená krajina a členité pobřeží je silně inspirováno Norskem, Švédskem a Finskem. A víte, co by fakt inspirovalo mě? Kdybyste mi dali odběr, protože 85% z vás mě neodebírá. Taky můžete dát like na video, mrknout na můj Instagram, odkaz v popisku a jdeme dál. Vzhledem k tomu, že se lidem pohádkové místo Arendelle, které bylo inspirováno Norskem, tak moc líbilo, tak to způsobilo velký nárůst turismu právě v Norsku. Norsko dokonce spolupracovalo s Disneym, aby zlepšili přístup do své země. Jenže to mělo i nepříjemný dopad. Některé oblasti v Norsku, konkrétně odlehlé Lofoty, byly totálně přeplněné turisty. Místní obyvatelé tvrdili, že někteří turisté kvůli omezené dostupnosti hotelů a veřejných toalet začali přespávat na hřbitovech, což je to šílený, a chodit na záchod v blízkosti oblíbené lesní turistické stezky. Místní obyvatelé to pochopitelně nechtěli nechat jenom tak být. Jak jsem už naznačil, tak Ledové království vydělalo neskutečný balík. První díl Ledového království se stal celosvětovým fenoménem a vydělal neskutečných 1,28 miliardy dolarů. No a jeho pokračování mělo ještě větší úspěch a vydělalo přes neuvěřitelných 1,45 miliardy dolarů, což je, kámo, totálně crazy. Frozen byl v roce 2014 nominováno jen na 2 Oscary, ale byly to poměrně velké ocenění. První bylo za nejlepší původní píseň Let It Go a vzhledem k úspěchu, jaký Ledové království zaznamenalo, není překvapení, že si film domů odnesl i ocenění za nejlepší film roku, což je hustý jako na animák. Ledové království ovlivnilo i starší generace, protože začaly nově narozené děti ve velkém pojmenovávat Elsa. A ze z té pozice se jméno dostalo na 88. místo nejčastějších jmen. A četnost jména Olaf se více než zdvojnásobila, což je jo, hodně. Ale buďme k sobě upřímní, jméno Elsa asi zestárne líp než třeba Daenerys. Pokud se někdo jmenuje Daenerys, tak se omlouvám. Norsko nebylo jediným místem, kam se tým animátorů vydal. Několik animátorů a pracovníků se speciálními efekty se vydal do Jackson Hole ve Wyomingu, aby si na vlastní kůži vyzkoušeli chůzi, běh a pád do hlubokého sněhu. Další se pak vydali do jednoho z ledových hotelů v Quebecu, aby si vyzkoušeli, jak se světlo láme od jeho povrchu. Aby se animátoři ujistili, že správně zachytili a stvárnili vzhled Svena, přivezli do animačního studia skutečného soba, kterého si mohli prohlédnout. Používání reálných modelů je u Disneyho poměrně běžnou technikou, která se používá už od prvních filmů, jako třeba Sněhurka. Někdy animátoři pozují sami sobě a dokonce pro film Medvědí bratři přivedli do studia taky živé medvídě. Jakože animátoři filmu Godzilla vs. Kong to musí mít ve studiu dost divoké. Oficiálně je Elsa nejstarší Disneyho princeznou, pokud teda nepočítáme hrané filmy. Protože ve druhém filmu je jí už 24 let. Nejmladší je Sněhurka, které je teprve 14 let. Anně je ve filmu Frozen 2, nebo Ledové království 2, podle všeho 21 let. Což z nich dělá nejstarší princezny a nejstarší sourozence ve filmu. Většině princezen je 16 let, včetně Meridy, Ariel, Moany nebo Vajány a Mulan.
zatímco Jasmíně je 15 let a Pocahontas a Locice je 18 let. Popelce je tuším 19. Hej, mimochodem jenom takový bonusový fakt, jak tady furt pletu Moana a Vajana, tak v originále je to Moana, ale v češtině je to překřtěné, přejmenované na Vajanu a prý je to z toho důvodu, že někde v 80. tady byla herečka z filmu pro dospělé, která se jmenovala Moana, tak to radši přejmenovali na Vajanu, aby nedošlo k nějakým nechtěným omylům. Pohledný a milý Hans je dosud nejmladším Disney padouchem v kontrastu s nejstaršíma princeznama. Ve filmu mu totiž bylo pouhých 23 let. Částečně je to proto, že má být hrdinou, takže je ve věku mladého prince. Věk hodně Disney padouchů úplně neznáme a někteří z nich možná ani technicky věk nemají, protože jsou buď nesmrtelní nebo nějak kouzelní. Ale rozhodně můžeme říct, že Hans je mladší než většina čarodějnic. Los Angeles není zrovna známé svým chladným počasím. Pro zvuk filmu však umělci potřebovali sníh, aby mohli pracovat. To se jim podařilo díky tomu, že jim denně přivezli 23 kg sněhu a ledu, aby nahráli všechny zvuky sněhu a ledu pro tenhle film. Tak jo, nezapomeňte dát like a odběr, ať už dáme těch 100 000, zvažte členství kanálu, dejte follow na Instagramu, odkaz v popisku a u dalšího videa. Čus!